Tento člověk měl zakázáno v těch sovětských městech. Jeho osudem byly jenom venkovské kluby a scény provinciálních městeček. Jeho jméno bylo však známé po celé zemi, zahalené do mýtů a tajemství. Mezi lidmi se říkalo, že dokáže jen tak číst cizí myšlenky a najít schované věci. Též se proslýchalo, že zhypnotizoval Stalinovu ochranku a dostal se až do Kremlu bez dokumentů. Prý se může změnit v jakékoliv zvíře, ale vláda mu to zakázala. Dokonce údajně souhlas se zákazem podepsal. Wolf Messing, psychologické experimenty. War TV uvádí Wolf Messing, první sovětský senzibil. Wolf Messing, jedna z nejzáhadnějších postav minulého století. Jeho osobnost zaujala i Alberta Einsteina a Sigmunda Freuda. Hitler ho prohlásil za svého osobního nepřítele. Stalin se s ním osobně setkával, vzal ho pod svou ochranu a povolil mu vystupovat s psychologickými experimenty po celé zemi. Na scéně hrál roli takového trochu bláznivého génia. Lidé se ho báli. Jakmile vystoupil na scénu, řekl 2-3 věty, divákům naskakovala husí kůže. Okamžitě uvěřili tomu, že tento člověk je spojen s nadpřirozenými silami. Byl významný psychoterapeut a slavný telepat. Dal impuls k rozvoji vědy nejen v Rusku, ale po celém světě. V Rusku přikládali malý význam tomu, že přímo hoří touhou, aby někdo prostudoval vlny, které mu umožňují předvídat lidem budoucnost a také číst jejich myšlenky. Nezachoval se o něm ani jeden věrohodný dokument. Jeho osobní spis se nachází v archivu ruské bezpečnostní služby FSB s razítkem tajné. Je málo pravděpodobné, že bude odtajněn. Nám tak zůstávají jenom časem zažloutlé noviny s recenzemi na jeho vystoupení, několik stovek fotografií, vzácná vyprávění jeho nejbližších a literární zpracování Messingovy autobiografické povídky Fantasta. Kdo byl vlastně Wolf Messing? Jasnovidec, který v roce 1937 předpověděl Hitlerovi neúspěch na východě, nebo umný šarlatán, který dokázal balamutit celý Sovětský svaz celých 35 let. Spolupracovník tajné služby NKVD a osobní Stalinův jasnovidec, nebo skvělý umělec osobitého žánru, který sám sobě udělal reklamu díky jménům předních vládních představitelů Evropy a Sovětského svazu. Dětství. Wolf Messing se narodil 10. září 1899 na území Ruského impéria v malém městečku nedaleko od Varšavy. Byl to typický židovský městys začátku 20. století. Na každém rohu byly synagogy, v každém domě bylo možné slyšet v jakoukoliv denní i noční hodinu čtení posvátných textů nebo debaty o výkladu Talmudu. Rodina Messingových nebyla výjimkou. Když bylo malému Wolfovi 6 let, rodiče ho poslali do Chederu, školy, která patřila k synagoze. Byli přesvědčeni o tom, že se Wolf stane později rabínem a dosáhne váženého společenského postavení. Když bylo Wolfovi 11 let, udělal to, co nezřídka dělali židovští mladíci v jeho věku. Uřízl dlouhé okraje svého oděvu a utekl. Několik dní se schovával v poli a pak naskočil do prvního projíždějícího vlaku. Peníze na lístek u sebe neměl. Tak zalezl pod lavici a usnul. Chlapce probudil mužský hlas, byl to průvočí. Z Messingových vzpomínek. Moje nervy byly napnuty na maximum. Natáhl jsem ruku a popadl jsem papírek, který se válel na zemi. Naše oči se setkaly. Veškerou silou strachu a mysli jsem chtěl, aby průvočí tento špinavý papírek považoval za platný lístek. Vzal ho, tak nějak zvláštně ho obracel v rukou a pak ho vsunul do těžkých proštipovacích kleští. Průvočí mi podal lístek naspátek a řekl, proč jedete s lístkem pod lavicí, jsou tu přece volná místa. Za 2 hodiny budeme v Berlíně. Uplyne mnoho let, ale Messing si tuto epizodu připomene pokaždé, když bude vyprávět o tom, jak v sobě poprvé objevil schopnosti sugestce a hypnozy. Tenkrát ve vlaku došel Wolf k názoru, že se stal zázrak.
Po příjezdu do Berlína bere každou práci, která se mu naskytne. Myje nádobí v nádražní restauraci, pracuje jako poštovní poslíček, pomáhá prodavači v krámku se zeleninou. A stále hladový. Nakonec jednoho dne na ulici ztratil vědomí. Považovali ho za mrtvého. Ve skutečnosti byl v kataleptickém stavu strnulosti. Když Wolf za několik dní opět nabyl vědomí, u jeho lůžka seděl starý profesor. Z Messingových vzpomínek. První, co jsem řekl, když jsem uviděl profesora Abela, bylo, aby nevolal policii a neposílal mě do sirotčince. Profesor se podivil a zeptal se mě, odkud to vím. Já jsem mu na to řekl, že on sám si to pomyslel. Wolfa poslali k proslulým lékařům, profesorům psychiatrie. Abelovi, Schmidtovi. Později se seznámil s Freudem. Lékaři si všimli jeho výjimečných schopností. Učili ho rozlišovat hlasy lidí, kteří ho zajímají, od ostatních hlasů. Bylo to velmi náročné, ale nakonec se to naučil. Později se program, s nímž vystupoval, jmenoval psychologické experimenty. Během svých vystoupení četl myšlenky takzvaných vodičů, lidí sedících v hledišti. Po setkání s veličinami světové vědy si Messing jako hybatel své vůle vybral následující slova. Já, Wolf Messing. Profesor Abel seznámil Messinga s nějakým panem Celýmestrem a ten ho bez okolků prodal do berlínského panoptika. V něm již měli vousatou ženu, siamská dvojčata, muže bez rukou, který si nohama ubaloval cigarety a kouřil je a další podobné lidské exponáty. Mladý Wolf se měl stát zlatým hřebem programu, zázračný kluk nebo živý neboštík. 3 dny v týdnu ležel v křišťálové rakvi ve stavu katalepsie, nedýchal a téměř mu nebylo srdce. Po roce ho impresario prodal do varieté Zimní zahrady. Tam mu v první části programu probodávali ruce a nohy meči. Ve druhé části programu měl pak za úkol se zavázanýma očima sbírat divákům brože, šátky a hodinky. Následně určoval majitele sebraných předmětů. Právě tam v cirkuse se zrodil program, který se o něco později proslavil po celém světě. Psychologické experimenty Wolfa Messinga. Jako zázrakem se dochoval lísteček z jednoho vystoupení Wolfa Messinga. Messingova vystoupení měla zpravidla 2 části. V první části se vybírala porota složená z diváků. Ostatní diváci předávali vybrané porotě lístečky se zadáním umělcova úkolu. Zadání bylo například takové. Pane Messingu, jděte k dívce, která sedí v 5. řadě, na 10. místě, sejměte z její hlavy sponku a dejte ji sousedovi. Messing se na papírek se zadáním ani nedíval, ale poprosil diváka, aby mu podal ruku a v duchu mu úkol ještě jednou zopakoval. Vzpomínám si, jak si tiskl ruku k srdci a šel rychle po schodech dolů. A ty schody měly různou velikost. Messing se ničeho nedržel a šel po nich dolů. Vodič mu sotva stačil. Mířil do nějaké řady, blízké nebo vzdálené. Razil si cestu mezi sedícími diváky. Přišel k nějaké ženě nebo k muži. Vše probíhalo za naprostého ticha, nepadlo ani slovo. To znamená, že věděl, kam má jít. Táhla ho tam nějaká síla. Messing plnil zadané úkoly. Nejčastěji ho žádali, aby našel schované předměty. Jednou od někud zvenku přinesl holuba. Porota potvrzovala správné splnění úkolu. Druhou částí vystoupení byla hypnóza a odstranění bolesti. Měl takové číslo, při kterém říkal. Kdo trpí bolestí hlavy? A mluvil s cizím přízvukem. Pak pokračoval. Pojďte na scénu, já vám pomohu. To dělal často, mnohokrát jsem to sama viděla. Nějaký člověk, mladý nebo starý, přišel na jeviště. Messing ho posadil na židli, přišel k němu a zeptal se ho, zda se ho může dotknout. Dotyčný kývl, ano, prosím. Messing se ho ptal, kde vás to bolí? Obvykle odpovídali, že je bolí hlava. Většinou je bolela hlava, ostatní části těla málo kdy. Messing žádal o svolení se jich dotknout.
Pacient kýval a ukazoval, že může. Seděla jsem vedle a viděla jsem všechno, co dělal. Nic neříkal, jenom přejížděl oběma rukama po obličeji a pak říkal, to je všechno, jste zdráv. Gratuluji. A potřásl dotyčnému rukou, pak dodal, můžete jít. V malých městech a vesnických klubech, kde Messing většinou vystupoval, se lidé navzájem znali. Podvod a klam tam byly vyloučeny. Sláva o léčiteli bez reklamy se roznesla po celé zemi. Stoprocentně o telepatii hovořit nemohu, protože sám nemám takové schopnosti. Ale vím, že podobná čísla, s nimiž vystupoval Messing, se dělají různě. Messingova vystoupení měla však takový efekt, že přítomní věřili, že má telepatické schopnosti. O schopnosti 14-letého mladíka projevili zájem veličiny světové vědy jako Albert Einstein nebo Sigmund Freud. Vědci se rozhodli mladíkovi schopnosti prověřit a provedli s ním řadu experimentů. Nakonec Freud v duchu přikázal Messingovi, aby vzal pinzetu a vytrhl 3 vousy z nádherných Einsteinových vousů. Při loučení řekl Einstein Messingovi, přijďte za mnou. Jak se však ukázalo, bylo to první a zároveň poslední setkání Messinga s Einsteinem. Poté, po dobu 2 let, byl Messing Freudovým studentem. Již o několik let později bylo již Messingovo jméno známé po celém světě. Japonsko, Jižní Amerika, Anglie, Francie, Švédsko, Indie. Vystoupení vždy slavila velký úspěch a psalo se o nich palcovými titulky. Do Polska se Messing vrátil až na začátku roku 1921. Rok poté ho povolali do armády. Jednou si vojína Messinga nechal zavolat vyšší důstojník a řekl mu, že ho k sobě zve sám náčelník štábu Josef Pilsudsky. Tenkrát v roce 1921 při prvním setkání s Messingem ho Pilsudsky požádal, aby našel schované pouzdro na cigarety. Senzibil jeho žádost okamžitě splnil. Z Messingových vzpomínek. Náčelník štábu, to byl mimochodem v těch letech jeho oficiální titul, byl pověrčivý jako nějaká žena, zajímal se o spiritismus a měl rád 13, kterou považoval za šťastné číslo. Obrátil se na mě s osobní žádostí. Na konci 19. století začalo v Evropě docházet k rozmachu okultních věd. Ve všech velkých evropských městech se zakládaly tajné spolky hypnologů, spiritualistů a mystiků. Každé město mělo své vážené kouzelníky a jasnovidce, kteří viděli do minulosti, vyprávěli o budoucnosti a vyzývali duchy. V Polsku byl spiritismus v některých kruzích poměrně módním jevem. Samotný Messing považoval později spiritismus za čistý podvod a vysvětloval ho jako důsledek davové hypnózy. Jaká byla osobní žádost Pilsudského? Messing o tom nikdy nic nevyprávěl, ale v té době se po celém Polsku mezi lidmi se zaujetím hovořilo o románku Pilsudského s mladou lékařkou Jevgení Levickou. Je možné, že se jeho žádost týkala právě tohoto choulostivého tématu. Nicméně polského diktátora mohly zajímat nejen vlastní milenecké intriky, ale i vnitřní nepřátelé země a také plány Německa, jehož moc rostla. Pilsudského přijíždí navštívit Göring, po Hitlerovi druhý muž Německa. Po krátkém půlhodinovém jednání je Pilsudský velmi rozrušen. O několik dní později si nechává zavolat Messinga a žádá ho, aby mu řekl, kdy a zda Německo zaútočí. Pilsudský se ho ptá, můžete mi říct datum? A Messing mu na to odpovídá, ne, nemohu vám říct datum, protože ani sám Hitler zatím neví, kdy přesně zaútočí. Messing a Hitler. 1. září 1939. Německo vpadlo na území Polska. Měsíc poté bylo celé Polsko obsazeno. Začátek září zastihl Messinga v jeho vlasti, kde byl na dovolené po hostování v zahraničí. Messingovi bylo jasné, že zůstat na obsazeném území nemůže. Na Messingovu hlavu byla totiž vypsána odměna ve výši 200 000 říšských marek. Bylo to kvůli tomu, že v roce 1937 během svého vystoupení v jednom varšavském divadle předpověděl za přítomnosti 1000 diváků Hitlerovi smrt v případě, že se vydá na východ.
O jeho předpovědi byl Hitler informován. Ten samý den oni totiž psali na titulní stránce palcovými titulky všechny polské noviny. Fašistický vůdce byl velmi citlivý na podobné předpovědi a věřil mystice. Měl po svém boku vlastního jasnovidce Ericha Jana Hanusena. S ním se seznámil v polovině 30. let. V té době bylo Hanusenovo jméno spojováno s mnoha fámami a skandály. Hanusen dokázal uhádnout minulost a předpovědět budoucnost. Říkalo se o něm, že má dokonce schopnost najít pod zemí nerostné suroviny. Nejlépe však ovládal schopnost se zadívat lidem do očí a pochopit jejich vnitřní svět. Hitlerovi nejvyšší vládní představitelé, elita Třetí říše, projevovali velký zájem o podobné schopnosti. Zároveň takové lidi aktivně hledali a zapojovali do řešení svých úkolů. To je nesporné. Adolf Hitler se již ve 20. letech zajímal o okultní vědy. V roce 1933 byl v Německu založen palác okultismu a magie začala sloužit vojenským účelům. Hlavním úkolem institutu bylo najít klíč k tomu, jak ovládat lidské vědomí. V polovině 30. let určité kruhy využívaly senzibily a jasnovice k tomu, aby pod rouškou astrálních objevů poskytli Hitlerovi radu v té či oné otázce. Tak či onak, Hitler se chtěl Messingovi za jeho předpověď pomstít a proto vyhlásil odměnu ve výši 200 tisíc říšských marek tomu, kdo určí místo Messingova pobytu. V té době to byly velké peníze a Messing věděl, že pokud ho Němci najdou, nebudou s ním mít slitování. 2 roky se skrýval před pronásledováním na území Polska v domě svého otce. V roce 1939 tam však bylo vytvořeno židovské ghetto. Messing utíká do Varšavy. Nějakou dobu se skrýval ve sklepě obchodníka s masem. Jednou večer, když vyšel ven na ulici, uslyšel hrozivé zvolání. Stůj, kdo jsi? Posvítili si na něj světlem lucerny. Dostal se do rukou německé hlídky, která v jeho osobě poznává Messinga. Řekl jim, já jsem Schreiber, spisovatel. Oni na to ne, ty jsi Messing. Začal jim klást odpor. Řekli mu, odvedeme vás na policejní okrsek a tam to prověříme. Odvezli ho na stanici a tam Messing pocítil, že se o jeho osudu rozhodne doslova za jednu, nejpozději za 2 minuty. Z Messingových vzpomínek. Napnul jsem všechny své síly a přiměl jsem všechny policisty, kteří byli tou dobou přítomni na okrsku, aby se shromáždili v mé cele, od náčelníka až po stráž u východu. Když se všichni podřídili mé vůli a shromáždili se v mé cele, já do té doby zcela nehybně ležící na posteli jsem rychle vstal a vyšel na chodbu. Blesku rychle, dokud se nevzpamatovali, jsem zasunul závoru okovaných železných dveří. Nyní před Messingem vyvstala otázka, která ho trápila mnoho týdnů. Kam má utéct? Messing v Sovětském svazu. Ve své autobiografii píše Messing o svém překročení polsko-sovětské hranice jenom několik řádků. Z Varšavy mě odvezli na voze naloženém senem, jeli jsme vždy jenom v noci. Nakonec jedné temné listopadové noci před námi slabě probleskly studené vody západního Bugu. Tam na opačném břehu byl Sovětský svaz. Malá loďka se zabořila přídí do písku. Stiskl jsem podanou ruku a vykročil jsem po vlažném písku. Šel jsem po zemi mé nové vlasti, šel jsem přímo na východ. V roce 1938 byl systém sovětské vnitřní rozvědky na dost dobré úrovni. Existovala velmi rozvětvená a výkonná špionážní síť. A pokud již fungovala, znamená to, že Messing byl tou dobou již někde veden, někde vystupoval, účastnil se společenských akcí. Je zřejmé, že byl v hledáčku tajných služeb. Nevylučuji, že jeho přechod státní hranice byl připravený. V té době utíkali mnozí polští židé v naději na lepší život do Sovětského svazu. Na tom, že si Messing vybral jako svoji vlast Sovětský svaz, nebylo tedy nic překvapivého. Západní Evropa byla již v rukou Němců. Je však překvapivé, s jakou lehkostí překročil státní hranici. Každého uprchlíka v té době čekaly dlouhé prověrky, téměř nevyhnutelná obvinění ze špionáže, poté trest smrti zastřelením nebo pracovní tábor. Messingovi se však nějakým zvláštním způsobem podařilo všemu tomuto vyhnout. Přivedli je k pohraniční hlídce, která je začala prohledávat. Messinga zachránilo to, že v jeho kapse našli plakát, na němž Hitler sliboval 200 tisíc říšských marek nejen za jeho dopadení, ale i za informaci o místě jeho pobytu. A tomu zachránilo život.
Na konci roku 1939 vešel do oddělení kultury oblastního výkonného výboru špinavý a vyčerpaný člověk. Zeptal jsem se ho, proč je v takovém zuboženém stavu. A on mi na to odvětil, že před pouhou hodinou překročil státní hranici mezi Polskem a naší zemí. Dotyčný řekl, že je polský umělec Wolf Messing. A co umíte? Řekl, že je umělec. Umělec, to je málo. Jaké profese nebo zaměření? A on na to, jakého zaměření? Já jsem specifický umělec. Imitátor. Falzifikátor. Úředníkovi v pohraničním Brestu se to celé zdálo zvláštní a podezřelé. Messing si toho všiml a navrhl, že mu předvede své schopnosti. Rozhlédl se po místnosti, vzal ze stolu šicí jehlu a navrhl úředníkovi, ať ji zapíchne do jakéhokoliv květu velké kytice, která stála vyvázena stole. Sám vyšel ze dveří. Několik minut poté se vrátil a požádal úředníka, aby mu podal ruku. Vzal mě za ruku, vedl mě kolem stolu a přivedl ke kytici. Během minuty ukázal na kvítek, ze kterého vytáhl zcela neviditelnou jehlu. Mě to velmi překvapilo. Zeptal jsem se ho, jak se mu to tak mistrně podařilo. On mi na to odvětil, že mi to neřekne, že je to jeho tajemství. O podivuhodných schopnostech polského přeběhlíka Petr Abrasimov informoval minského prvního tajemníka komunistické strany Běloruska Pantelejmona Ponomarenka. Ze vzpomínek Pantelejmona Ponomarenka. My jsme Wolfa Grigorieviče okamžitě pozvali k nám na komisi. Napadlo nás říct Messingovi, aby šel do vedlejší místnosti, kde jsme měli knihovnu. Našel tam Leninův svazek, krok vpřed, dva kroky vzad, a ukázal nám titulní odstavec. Bylo nám jasné, že v té době Wolf Grigorievič tuto knihu číst nemohl. Odešel a dlouho se nevracel. Tehdy mi můj zástupce říká, utekl ten tvůj židáček. A najednou přichází Messing s knihou a prstem ukazuje příslušný odstavec. Tenkrát však rusky ještě téměř číst neuměl. Bylo nám jasné, že ho musíme odvést do Moskvy. V Moskvě, na Lubjance, v sídle tajné policie se sešla početná komise. Čekisté, vojáci, prokurátoři. Co všechno nenutili Messinga dělat? Číst myšlenky, ochrance vsugerovat, že cár papíru je propustka, nacházet ukryté věci. Tyto pokusy na všechny udělali velký dojem, kromě jednoho přítomného, Lavrentije Berii. Beria měl k Messingovi nedůvěřivý vztah, jako k cizinci, špionovi a k nepříteli. Uplynula nějaká doba. Zatelefonoval jsem svému kolegovi, chvíli jsme se bavili. A já se ho pak zeptal, jak se má Messing. Dostalo se mi odpovědi, že Messing v Moskvě vyvolal obrovskou senzaci. Podobnou té u mě v Minsku. Nikdo však nechápe to, jak to dokáže. A proč to dělá? Za nějakou dobu došlo k osobní schůzce Messinga s Josefem Stalinem. Tak to i zaznamenal Messing ve své knize. Známá pracovna, vchází do ní nějaký známý člověk s vousy. Zdraví, okamžitě ho poznávám. Odpovídám mu na pozdrav a říkám, já jsem vás nesl v rukou. Jak v rukou, diví se Stalin? 1. května v průvodu. Stalina zajímala situace v Polsku, setkání Messinga s Pilutským. Po dlouhé debatě řekl Stalin Messingovi, vy jste ale Filuta. Na tomu Messing odpověděl, já nejsem Filuta, opravdový Filuta jste vy. Ať to zní sebe podivněji, takový druh familiárnosti Messingovi prošel. Stalin si chtěl Messingovi schopnosti prověřit osobně. Dal mu za úkol projít až do jeho pracovny bez dokumentů.
Rovnalo se to sebevraždě. Bylo známé, že Stalin měl přehnaný pocit, téměř paranoju, že ho někdo pronásleduje. Bez ohledu na velkou ochranku se přesto bál o svůj život a všechny podezříval. Pokud se Messingovi podaří splnit poslední úkol, bude muset uznat, že existuje člověk, který dokáže překonat jakýkoliv systém ochrany. Beria mi vyprávěl, že Messing byl mimořádný člověk. Disponoval neobyčejnou energií. Jednou se mu podařilo uspat Beriovu ochranku. Podrobnosti mi Beria nevyprávěl, neřekl, jak to probíhalo. Jen mi o tom řekl. Já mu na to odvětila a dívala jsem se mu přitom do očí, že jsem viděla Messinga na seancích. Pořádal seance v Soči. Beria se usmál a řekl, to je skutečně on. Dokázal cokoliv, a to proto, že disponoval silnou energií. Beria řekl, byl jako čaroděj. Zda se následující příběh skutečně stal přesně takto, nebo si jeho podrobnosti vymyslel samotný Wolf Messing, není známo. Podle svědectví různých lidí, včetně Pantalimona Ponomarenka, to bylo takto. Listopad roku 1940, za 5:10. Messing jde po kremelské chodbě. Za sebou má již všechny stráže, kromě jedné. Messing již chápe, co je ve skutečnosti Sovětský svaz a jeho vedoucí představitelé. Jak v případě neúspěšného, tak v případě úspěšného splnění úkolu ho mohlo čekat jediné – smrt. Cesta zpět však již neexistovala. Do 10:00 dopolední zbývala 1 minuta. Messing se jistým krokem ke Stalinově pracovně blížil. Lítkující voják se při pohledu na něj postavil do pozoru a zasalutoval. Stalin se díval na dveře a čekal. Dveře se otevřely. Na jejich prahu stál Messing. Jak se vám to podařilo, podíval se Stalin. Vsugeroval jsem vaší ochrance, že jsem Beria, odpověděl Messing. Tento čin byl později téměř příčinou Messingovy osobní tragédie. Lavrentin Pavlovič Beria byl mimořádně pomstychtivý člověk. Prohlásil, že s Messingem si to ještě musí vyřídit. Ze vzpomínek Pantalimona Ponomarenka. Všem bylo více než jasné, co znamená, když Beria řekne vyřídit. Bylo nám jasné, že musíme Wolfa Grigorjeviče zachránit. A tehdy se do záležitosti vmísil samotný Josef Stalin, který Beriovi řekl, Lavrenti Pavloviči, když budeš uklízet všechny, kteří toho vědí nebo umí více než my, s kým budeme nakonec pracovat. Po mnohých prověrkách Stalin osobně povolil Messingovi jezdit vystupovat se svými psychologickými experimenty po celém Sovětském svazu. Telepatova vystoupení se vždy těšila úspěchům a psali o nich palcovými titulky. V té době se Messingovi v životě velmi dařilo. Vždyť neméně talentovaným a slavným lidem se nepodařilo dostat ven z temných chodeb Lublanky. Čím a jak se podařilo Messingovi získat Stalinovu důvěru, zůstalo záhadou, kterou by se podařilo poodhalit jen v případě možnosti nahlédnout do jeho osobního spisu. Archiv Lublanky však pečlivě střeží tajemství Wolfa Messinga. Nevylučuji, že v té době se naše výzvědná služba, především ta zahraniční, též zajímala o Messinga. Nevylučuji, že Messing byl naverbován rozvědkou a že ho naše výzvědná služba mohla využívat tam, kde bylo potřeba. Neslyšel jsem však, že by ho posílali do zahraničí. Všechno to bylo v rámci naší země. Dostáváte se do oblasti, o které nic bližšího nezjistíte. Rozumíte? Podepsal jsem prohlášení. A dokud toto prohlášení bude v platnosti, musím ho dodržovat. Možná jednou pro nás něco skončí a pak řeknou, prosím, čtěte. Válka. 16. května 1941 přišel Messingovi do Moskvy dopis z varšavského géta. Milý Wolfe, balík od tebe mě velmi dojal. Teď vím, že mám bratra, který na mě myslí. Podivovala jsem se nad tím, že jsi mi až doposud nenapsal. Přeji ti, milý bratře, mnoho úspěchů a štěstí. Tvoje sestra, která doufá, že ti bude moci poděkovat osobně. Hava Messingová. To byla poslední zpráva od Messingových příbuzných. Postihl je osud většiny vězňů varšavského géta.
prvních válečných dnech na základě osobního Stalinova nařízení je Wolf Messing evakuován do Novosibirsku. V roce 1942 přišel na Messingovo jméno telegram následujícího znění. Děkuji za vaši pomoc, vaše přání bude splněno. Stalin. O jaké přání se jednalo? A přání měl v té době Messing jediné, pomoci sovětskému národu v boji proti fašistům. Na blíže neurčeném letišti došlo k předání bojového letadla, které za své vlastní prostředky pořídil profesor Wolf Grigorievič Messing Rudé armádě. Letadlo přebírá hrdina Sovětského svazu kapitán Kovaljov, který se osobně dostavil až z dalekého Pobaltí, aby přijal do výzbroje baltského letectva nový stroj. V roce 1942 Messing zakupuje za vlastní peníze bojové letadlo, které předává jako dar hrdinovi Sovětského svazu Konstantinu Kovaljovovi. To je jediný filmový záznam, který zachycuje skutečného Messinga. Tady je, vedle Kovaljova. Z Kovaljovových vzpomínek. Němci, když uviděli na mých křídlech Messingovo jméno, tak se začali rozlétat na různé strany. Jenom zmínka Messingova jména v nich vyvolávala paniku. 31 sestřelených německých letadel na bojovém zářezu stalinského Sokola. Profesor Messing přeje pilotovi z celého srdce cestu za vítězstvím. Když přiletěl Kostě Kovaljov, aby převzal letadlo, všichni seděli u stolu, trochu pili a oslavovali předání letadla pilotovi. Wolf měl v tu chvíli na ruce zlaté hodinky Omega. Mě jako malého kluka zaujali. A řekl jsem, Wolfe Grigorieviči, máte zajímavé hodinky, můžu se na ně podívat? On na to hned to bude. Pomyslel jsem si, jestli je sundá nebo ne. Požádal mě, abych popošel trochu dále ke zdi a připažil. Za 3 minuty ruce zvedni a hodinky uvidíš. A skutečně za 3 minuty jsem ruce zvedl a na jedné z nich jsem uviděl hodinky. Obracel jsem je, prohlížel si je a poslouchal. A pak najednou zase zmizeli. Když Messing vystupoval v jednom městě, přišla za ním do zákulisí nějaká žena a řekla můj syn. Messingovi se najednou udělalo špatně, požádala, aby okamžitě stáhli oponu. V tu chvíli syna té ženy zabili, stalo se to během války. Pak přišlo oznámení o vojákově úmrtí, na němž bylo určeno přesné datum a hodina jeho skonu. Přesně se to shodovalo s danou událostí. Před námi jsou listy zažloutlých papírů. Jsou to reakce diváků na Messingova vystoupení za války, z nichž většina byla ve vojenských špitálech. Tyto reakce diváků si Messing pečlivě schovával, stejně jako Stalinův telegram. Byly pro něj totiž něco jako průvodní listy, které by vyvracely možná obvinění ze špionáže. Podle Messingovy autobiografie se během války zabýval jenom těmito vystoupeními. Nicméně je velmi těžké si představit, že by si ho sovětské tajné služby přestaly všímat. Na začátku velké vlastenecké války měli již velké zkušenosti se senzibily a jasnovidci. V roce 1930 je v Sovětském svazu založena zvláštní jednotka tajné služby, která se vážně zabývá hledáním bájné Šambaly a studiem telepatie. Pracovníci tajné služby zavádějí hypnózu do vyšetřovací práce státních orgánů pozdějšího NKVD. Prováděli jsme experimenty, které se týkaly vyšetřování. Nevylučuji, že hned po revoluci o ně měli zájem ti, kdo přišli k moci, pracovníci ruské rozvědky a kontrarozvědky. Skutečně se o nově vzniklé technologie hodně zajímali. Začali se snažit je svědomitě používat ke své práci. Byl to Bulkin, Urický a ještě celá řada dalších lidí, kteří se těmito otázkami vážně zabývali. V roce 1938 byli všichni vedoucí pracovníci této zvláštní tajné jednotky likvidováni jako nepřátelé státu.
Ve stejném roce Stalin oficiálně zakázal magii. To však vůbec neznamenalo, že by NKVD přestalo provádět experimenty v oblasti parapsychologie. V této souvislosti působilo velmi překvapivě Stalinovo povolení, aby Messing vystupoval se svými experimenty před sovětskými lidmi. Za celý svůj život Messing učinil veřejně pouze jednu jedinou politickou předpověď. V roce 1943 na jednom ze svých vystoupení v Novosibirsku řekl: válka skončí 5. května 1945. Po válce se Messing vrátil do Moskvy. Ubytoval se ve stejnojmenném hotelu Moskva a začal jezdit se svými vystoupeními po celé zemi ještě více než předtím. Nemyslím si, že byl Stalinovým osobním jasnovidcem. Často měl vystoupení, hodně pracoval. Jejich setkání se Stalinem nebyla příliš častá. Jeden známý sportovec mi vyprávěl o tom, že Messing si jednou sám vyžádal přijetí u Stalina. Doporučil Stalinovi, aby jeho syn Vasilij neletěl letadlem. Stalin se ho zeptal, zda na tom trvá, nebo je to prosba. Messing mu odpověděl: ano, trvám. Letadlo mělo letět s hokejovým týmem vojenských vzdušných sil na hokejový zápas se Spartakem Sverdlovsk do Sverdlovska. Cestou na zápas letadlo havarovalo a všichni hokejisté zemřeli. Přežil jen Vasilij Stalin a Vsevolod Bobrov, který se později stal slavným trenérem sovětské hokejové reprezentace. Na Stalinův příkaz jel jeho syn Vasilij vlakem. Bobrova si vzal sebou, aby mu dělal společnost a tím mu zachránil život. Záhy se o tom dozvěděla široká veřejnost. Lidé si najednou vzpomněli na to, co se vyprávělo o Messingově proniknutí až do Kremlu, o tom, jak mu úředník v bance vydal velkou sumu peněz na základě falešného šeku. Podobné historky, které se šeptaly v rodinách blízkých Kremlu, daly vzniknout mýtu o tom, že Messing je osobní Stalinův jasnovidec. Po Stalinově smrti Beria porušil svůj slib a vydal příkaz najít Messinga. Když Stalin zemřel, Beria začal Messinga hledat. Nejspíše nastala nějaká pro něj nebezpečná situace. Wolf se nikdy nikoho nebál, ale pocit nebezpečí nebral na lehkou váhu. Pokud se cítil ohrožen, bylo mu jasné, že musí okamžitě zmizet. Vzpomínám si, že právě kvůli tomuto pocitu přišel k nám. A babička ho někam odvezla ke svým blízkým přátelům. Messing u nich nějakou dobu žil. K těmto událostem došlo několik dní před Beriovým zatčením. Co chtěl Beria po Messingovi? Po Stalinově smrti se Messingův život změnil. K moci se dostal Nikita Chruščov. Nový vedoucí představitel byl pragmatik a ateista, který předpovědi jasnovidců nepotřeboval. Chruščov ve svém nařízení zakázal Messingovi vystupovat ve velkých ruských městech. Od té doby až do jeho smrti se Messingovým osudem stala vystoupení ve vesnických klubech a domech kultury provinciálních městeček. Wolf Grigorievič miloval cirkus. Vzpomínám si, jak jsem v roce 1971 otevíral nový cirkus v Soči. Wolf Grigorievič přišel na představení. Pak mi poslal telegram, v němž mě prosil, abych vyjádřil své poděkování všem artistům a umělcům. Podepsal se zasloužilý umělec Ruska Wolf Messing. Nedlouho předtím Messing získal titul zasloužilého umělce a byl na něj patřičně hrdý. A to i proto, že po celý svůj život nebyl Messing oficiálně uznávaným umělcem. Ve velkých městech mu vystupovat nedovolovali. Tomu, co dělal, lidé příliš nerozuměli a nepovažovalo se to pro sovětského diváka za příliš ideologicky přínosné. Byl veden v oddělení humoru a satiry. Ve skutečnosti jednoduše nevěděli, kam mají Messinga s jeho nepochopitelnými experimenty zařadit. Nebudou přece psát oddělení jasnovidectví nebo telepatie. V té době nemohla být v Sovětském svazu o telepatii ani řeč. Proto před každým Messingovým vystoupením měla konferenciérka úvodní slovo, v němž vysvětlovala jeho schopnosti z pohledu Pavlovovy teorie. Vše se omezovalo na to, že se jedná o nacvičenou zvýšenou citlivost a že je Messing schopen zachytit i ty nejslabší vibrace. Sám Messing o sobě rád hovořil ve třetí osobě. Messing se nemýlí. Messingovi se toto neodpouští.
žena. Se svou budoucí ženou Aidou se Messing seznámil v roce 1942 v Novosibirsku na jednom ze svých vystoupení. Od té doby pro něj byla tím nejlepším přítelem a životní oporou. Na konci 50. let Aida Michajlovna onemocnila rakovinou prsu. Nemocnice, operace, léky, nic jí nepomáhalo. Messing již předvídal smutný konec. V červnu roku 1960 navštívil rodinu slavný akademik Blochin. Řekl, že lidé mohou žít s rakovinou poměrně dlouho. Poslyšte, přerušil ho Messing a zakřičel, já nejsem malý kluk, já jsem Wolf Messing. Já vím, že zemře 2. srpna 7 hodin večer. Zpráva o této předpovědi se okamžitě roznesla ve vědeckých kruzích po celé Moskvě. Všichni čekali na osudový den. Nikdo si nepřál smrt Aidy Michajlovny, ale zvědavost je přesto neopouštěla. 2. srpna Wolf Michajlovič tiše plakal v kuchyni, ačkoliv smrt jejich dům ještě nenavštívila. Přesně v 7 hodin večer Aida Michajlovna zemřela. Její smrt byla předpovězena na minutu přesně. Po smrti své ženy upadl Messing do hluboké deprese. Nedokázal se sám dokonce ani obléci nebo najíst. Toto byla odvrácená strana Messingova génia. Dokázal silou své vůle přimět lidi dělat ty nejméně uvěřitelné příkazy, ale ve vztahu k sobě samotnému byl absolutně bezmocný a slabý. Tento stav trval 9 měsíců. Zdálo se, že Messing již navždy ztratil sebe sama a své schopnosti. Messing a věda. Messing celý život toužil potom najít vysvětlení svých schopností, pochopit, jakým způsobem se mu daří číst cizí myšlenky, jak dokáže působit na lidi a zvířata. Žádal, aby mu dali možnost založit laboratoř. Neodmítl bych pro mě čestnou roli pokusného králíka, roli dobrovolného průvodce vědy do dosud nepoznaných oblastí. Nicméně sovětští vědci Messinga na rozdíl od západních vědců ani jednou nepozvali k účasti ve svých experimentech. V Rusku přikládali nejmenší význam tomu, že Messing doslova hoří touhou, aby vědci prostudovali vlny, které mu pomáhají předpovídat budoucnost a číst lidem myšlenky. Patrně si neuvědomoval, že jeho schopnosti nezapadaly do materialistické filozofie socialismu. V sovětských vědeckých kruzích i tak již v té době došlo k rozkolu. Na konci 60. let začaly psát noviny o fenomenálních schopnostech Nelly Kulaginové a Karla Nikolájeva. Nyní vidíte experimenty prováděné Nellou Kulaginovou. A toto je Karl Nikolájev. Silou vůle rozsvěcí elektrickou lampu. Všechno, co nedokázala vysvětlit věda, se ocitlo mimo zákon. Až na začátku 80. let začaly oficiální experimenty. V roce 1980 na pokyn vedoucího představitele Sovětského svazu bez vědomí tisku si Senzibily vzala pod svá křídla Akademie věd. Existoval dokonce program Fyzická pole biologických objektů. V posledních letech svého života Wolf Messing prakticky již nemohl chodit. Hlásila se stará zranění z doby, kdy při útěku z gestapa skočil z prvního patra a poranil si nohy. Poslední noc před operací přecházel Messing nervózně po pokoji od jednoho rohu k druhému. Před očima se mu míhaly výjevy z jeho života. Otec, cirkus, útěk z gestapa, Stalin. Messing se nikdy nebál, ale tento den nedokázal skrýt strach a zoufalství. Lékaři ho ubezpečovali, že operace nepředstavuje žádné nebezpečí, ale Messing věděl, že je to jeho poslední noc v životě. Vždyť on je Wolf Messing. Pro TV Vor, Svět válek a TV Kino Svět vyrobilo studio Bear.